Literatura doby Karlovy Dva Karla IV. a jeho otce Jana Lucemburského Karel IV. učinil Prahu centrem své říše. Rozvoj vzdělanosti, kultury, literatury 1344 vznik Pražského arcibiskupství, 1348 založení Karlovy univerzity. Karel IV. opřel svou moc o církev, oslabil moc šlechty, zval si učence z celé Evropy, připravil půdu pro rozšíření renesance u nás, ale vývoj byl přerušen husitskými válkami. Latinská literatura Zdraslavská kronika Autorem původně měch Ota, ale její finální podobu ji vtiskl Petr Žitavský. Původně se jednalo o kroniku vlády Jana Lucemburského, ale postupně byla rozšířena na kroniku celých českých dějin do roku 1338. Jedná se spíše o příklady dobrého a špatného jednání, jak se odrazili v našich dějinách. Má velký význam, spolu s kosmovou kronikou je to naše nejvýznamnější kronika. Karel IV. pozval na svůj dvůr řadu kronikářů. Beneš Krabice z Vajtmele, Giovanni Marignola, Neplach a tak dále. Jejich kroniky však nedosáhly většího významu. Víta Karoli Život Karlův na části se podílal sám Karel IV. Vznik prvních slovníků latinsko-českých prvním autorem je Bartoloměj z Chlumce Klaret. Přeložil latinskou terminologii do češtiny. Vymyslel mnoho slov, která se neujala, gramatice říkal slovočtena, matematice myšlečára, slabice sřek a tak dále. Jiná klaretová slova jsou v moderní češtině běžná, například účet, dělení, brouk, jepice, háv. Česká literatura V této době dochází k rozvoji českého jazyka. Čeština je na úrovni vyspělých evropských jazyků. Česká tvorba konkuruje latinské. Za prvé. Duchovní lyrika. Kunhutina modlitba. Chrátký text pojednává o svátosti oltářní. Za druhé. Spor. Populární středověký žánr hádání se. Nejznámější je spor duše s tělem. Hádají se, kdo může za hříchy. Za třetí. Legendy Život svaté Kateřiny Významný text Život a umučení svaté Kateřiny, text není původní, jedná se o překlad latinské legendy, ale jsou zde zcela unikátní pasáže, byčování Kateřiny, cíň, kde se setkává s Kristem, bohatá symbolika. Za čtvrté Veršovaná epika Aleksandrajda Není to původní text, inspirací byla zřejmě francouzská nebo německá Aleksandrajda. Unikátní text vypráví o Filipu Makedonském a jeho synovi Alexandru Velikém. Jedná se o první příklad rytířské epiky u nás. Paralela na vládu přemyslovců u nás. Kronika tak řečeného Dalimila. Označení kroniky vzniklo omylem Tomáše Pešiny z Čechorodu, který zaměnil autora a jméno spletl. Omyl byl odhalen již v 19. století Josefem Dobrovským, ale název se natolik vžil, že zůstal je historicky věrnější než Kosmova kronika. Autor vypráví české dějiny od počátku příchodu pravce Čecha, ale historie zde není hlavním tématem výrazné proti německé postoje. Za páté. Drama. Jste popularita dramatu. Hrány náboženské hry o životě Krista Pašie, většinou latinsky, do nich byly vkládány krátké české mezihry. Nejznámější hra o třech Marích, nedochovaná celá, ale pouze krátký zlomek nazvaný Mastičkář. Marie jde nakoupit masti, aby pomazali Kristovu mrtvé tělo z scény ze středověkého trhu, hádání se o ceně, smlouvání, praktiky prodejců, vulgární výrazy, knižní jazyk, mastičkář jim prodává masti. Za šesté. Filozofická a teologická literatura. Spist Karleček. Hlavní hrdina Ludvík se hádá s neštěstím, kterému vzalo jeho milou adličku, filozofické otázky o lidské existenci.